Dnešním hostem podcastu u Kulatého stolu je Josef Klíma, novinář, spisovatel a jeden ze zakladatelů české investigativní žurnalistiky. Ahoj. Ahoj. Ahoj, ahoj. Ty často v rozhovorech zmiňuješ, že uh, ty praktiky těch mafiánů z devadesátek, když se porovnají s těma praktikama mafiánů dnes, jsou odlišní. že dřív sahali po vydírání, nějakých útocích, uh, výhruškách, vraždách a dneska jsou to spíš právníci. Tak hmm. kdo jsou ty novodobí mafiáni? On ty novodobí mafiáni jsou většinou dobře jištěný, zakotvený v nějakém státním systému a mají prostředky, který nemá policie. Už to strašně stěžuje jejich jako sledování. A Vím, že třeba když se pokoušel organizovaný zločin sledovat, teda jako, myslím, boj proti organizovanému zločinu, policajti sledovat třeba ritika. Hmm. Tak zjistili, že má jako kamery na autech, který mu jako registrují opakující se čísla, jo? že je to strašně obtížný. Hmm. Pak když dělali mu prohlídku v tom, jeho centru na Praze, myslím, že je to 9, tak tak prostě zjistili, že tam má vybavení technické, který policie vůbec nemá. Jo? A řadu těch věcí mu obstarávají bývalí třeba policajti. Čili to jsou, a teď vlastně všechny převodové operace probíhají přes nějaký právní kanceláře. Jo? Neprobíhají tady, probíhají přes jaksi mezinárodní úzly eh, finančních operací. Čili je strašně jako ne, těžký těmhle lidem cokoliv dokázat, taky co já vím, tak on je naprosto nevinný ve všech kauzách hmm. zatím. Čili eh, ta, v tomhle se to změnilo. Je tam i daleko, bych řekl, mý prostoru pro investigativního novináře, protože prostě se do těch věcí jako nedostanete bez všech soudních povolení, bez všech, jako, mm, bez nějaký pravomoci, zákony. Hmm. Takže dá se říct, že ta práce dneska je těžší než dřív, že to dřív bylo takový jako větší punk. Zase ty zdroje, no. internet a takhle, tak to usnadňují. Usnadňují to ve vyhledávání, ale ty nejdůležitější věci se dohledat nedají, že? to jsou ty Kajmanské ostrovy, Panama Papers a podobně. Čili jako samozřejmě nemusím běhat pětkrát za týden na registr na katastr <laughs> nebo na obchodní rejstřík a brát nechat si tam vytisknout papíry, ale e, stejně to nejdůležitější je dál jako skrytý, čili stejně e, vlastně e, ta největší šance je, že vám to někdo práskne hmm. u těch velkých, těch velkých mafianů. Mě zaujalo to, co jsi říkal o Rytigovi. On teda na svých autech měl nějaký systém, který skenoval poznávačky ostatních aut, takže jezdí za něm. No. Takže rychle zjistil, pokud by ho někdo sledoval. Nevím, jestli to měl přímo jako zabudovaný v tom autě, ale měl to v systému, jo? čili asi v tom centru to třeba vyhodnocoval nějaký počítač. Ale každopádně tím pádem, jak si se omezoval operační prostor pro ty policajty, protože samozřejmě by museli <laughs> vyhledávat pořád nový nový značí ale mi to nevěděli v té době, hmm. kdo ho sledovali. Čili to jsou, to jsou ty momenty, kdy se to sledování, odposlouchávání stává strašně jako obtížný, že? A bez, bez odposlechu, bez sledovačky nemáte důkazy. A kdo s tím přišel, s tímhle tím zjištěním, že tam to máte ten systém? a to jako při domovních prohlídkách hmm. a při a policie to zjistila operativním způsobem to je zaznělo u, u soudu ne. já to uvádím když jsem dělal rozhovor s Robertem Šlachtou tak vlastně to říká v té své knížce eh, přísaha jo tři to pod přísahou tam popisuje tyhle ty věci jak ty se díváš osobně na postavu Iváry eh, Ivarytiga já nevím, já jsem s tím nikdy nepřišel do styku. To je jeden z těchto těch lidí v tom polosvětě. A nikdy se si neřešil ani kauzu, jsem která s ním nějak byla Nikdy spojena. neřešil žádnou kauzu jeho. Hmm. Musím jako samozřejmě říkat, že je nevinný, ale samozřejmě, kdyby byl úplně nevinný, tak by ho nevypověděli z Monteka, z Monaka, že jo a respektive nevzali by mu tam ten, ten, ten rezidenční průkaz a mohl by tam být dál a nemusel by se stěhovat někam do arabských emirátů. Jo. Čili to jsou takové ty věci, kde asi je jasný, že ty peníze nejsou čistý, ale nedá se dokázat, že jsou špinavý. A asi by taky neměl úplně jako pádný důvod mít takovýhle systém. Že? No, SPZ. samozřejmě, kdybyste byl úplně, <laughs> kdybyste byl úplně čistý, tak já jsem čistý a nemám ho. <laughs> <laughs> no. Jak ty sám osobně si chrání nebo pořád chráníš svoje soukromí? Protože mě třeba osobně přišlo, hmm. že k tomu máte třeba trošku odlišný přístup ty a Janek Kroupa. Ale já jsem před lety už vystoupil vědomně, naprosto záměrně, z, tý, z toho jako světa těch velikánských podvodů, hmm. velikánských, jako mafiánů, už mě víc zajímají ty drobní lidi, kteří se hmm. dostali do nějakého maléru, někdo si je vyhlíd, někde připravil o firmu o, o rodinu tím pádem rozpadlo se jim všechno, někdy se pokusili o sebevraždu a stát se jich nezastal. Že? To je to důležité. Hmm. Že stát, který má přesně prostě v těch případech zasahovat, tak nezasahuje. Čili jako teď víc sleduju ty policejní složky a soudní složky, které by měly jako pomáhat těmhle těm lidem. A tím pádem já se cítím daleko mý ve ohrožení dneska, než třeba Jane Kroupa, který dělá opravdu velikánský jako podvody, velikánský věci typu, jestli Hamáček jel do Moskvy vykšeftovat <laughs> sputník za... A za sputník, že Takže... Uh, on, on, on žije v tom, v tom světě ještě díl, jako v tomhle lenstom problematickém. Já už víceméně nic moc neskrývám. To já vím. A tenkrát si to, to své soukromí taky nějak chránil. Tenkrát jsem mu chránil tím, že jsem neříkal, kde bydlím. Neměl jsem do dneška nebydlím na adrese svého trvalého bydliště hmm. teda. A, a měl jsem jako víc, měl jsem i ochranku jeden čas, jako kdy opravdu se mnou žili asi 14 dní dva bodyguardi a, a snažil jsem se jaksi ne, neprezentovat nikde v médiích jako svý děti, svý vnoučata a podobně, jo, jako. A no, vnoučata se narodil později, to už jsem byl z toho nejhoršího venku, ale s jíděti. Mhm. Uh, my jsme ti tady před začátkem vyprávěli naši historku, co se nám stalo, když no. nás někdo kontaktoval na adrese no. trvalého. bydliště. stalo se tobě někdy něco takového, že na tu adresu přijel někdo, kdo tě scháněl a chtěl ti něco? Přijel, ale byli to policajti a převezli mi nějakou popřívuku, kterou chtěli, abych, si, abych doručil do vlastních rukou. Jako mm. Tehdy mě obvinovali, myslím, z toho, že jsem nakoupil granát. Když jsem nakoupil teda a odevzdal hned jako na policijní stanici a zahájili trestní stíhání tenkrát proti mě, což byla směšný, protože já jsem ten granát opravdu nakoupil s kameramanem, natočil jsem ho, jako kupuju a Nem, ne, rovnou jsem toho člověka, který mě tenkrát kontaktoval, upozornil, že to budu vysílat, že to budu muset hlásit, jestli je to myslí vážně, ať se e, se mnou nesetkává, ať se mi neukazuje, protože bych ho musel jako popravdě popsat, hmm. že jo. Takže jsme si nějak dopisovali, tenkrát jsme to ještě nebyli mobily ani, jsme si dopisovali nějaký malý, ne, byli mobily, jo, já byli, byli, nějaký malý a, a, já jsem pak dal v Modřanech na takovém parkovišti, kde dole kde parkovali tenkrát kamiony, tam jsem dal obálku se třema tisícema, odešli jsme s kameramanem, přišli jsme na půl hodiny a byla tam ta v granát. Já jsem nevěděl, jestli je to granát, jestli to není maketa, samozřejmě. Je to. Tak jsem to odnesl na modřanskou policejní stanici, že jo. Tam mě s tím granátem ještě nechali sedět na chodbě, na se, než tam dodatoval ten policej nějaký jiný případ, že jo. Pak jsem odevzdal granát, vypověděl jsem všechno, co jsem jako o tom věděl. A uděl jsem domů, no a o půlnoci pro mě přijeli s Majáčkem a už mě vezli zpátky k výslechům a tam už byli jiní policajti a ta celá policejní stanice byla takhle opáskovaná asi 100 metrů, jako kolem dokola těma páskama. A já jsem viděl v dálce toho pyrotechnického robota, jak tím ramenem nakládá tu mou igelitku do takového toho kontejneru pancařovaného. No a samozřejmě mě hned obvinili, že já nevím, mě, už co to bylo, no, myslím, že nedovolený ozbrojování, jo. A nebo neoznámení trestného čemu, bo já nevím čeho. A si to oznámil, jo? Ne? No, všichni právníci mi říkali, že to je absolutní pitomost. A pak jsem se dozvěděl od jiného policajta, že to je cílený, protože v té době jsme vysílali i s Jankem Kroupou jako nejvíc reportáží o skorupovaných policistech. A oni měli jedinečnou legální záminku, jak mi napíchnout telefon, jak mě sledovat, že takže v té době jako jsem byl sledovaný, pak to stejně zaniklo. Pak to překvalifikovali jako přestupek a postoupili to do na obecní úřad přišla povodeň a vypláchla tam všechno, včetně toho mýho přestupku. Včetně takže... toho granátu. A takže granát uplával. takže po, po roce mě oznámili, že je to promlšený. Ale to jsme jako odjeli teda jako dál od toho, já už ani nevím, proč jsem začal vyprávět o tom granátu. To bylo to soukromí, že jo? Jo, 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 no. Takže jsi říkal, že jednou tě teda tam... No a ten tak, mě půjde půjde. přivezli domů ráno, jednak pro mě přijeli v noci, ale tak to mě ty máčky pak ráno před barákem stály dva páni v civilním autě a to jsem trošku se, se říkal, co to je, jako jako tady na mě. Ale mi ukázali placky a předali mi to. Ale zažil jsem jeden ještě eh, nepříjemný zážitek, když tenkrát jsem natáčel reportáž o... Uh, Tady vydali, vydali toho Salmana Raždýho, tu knihu, která urážela všechny muslimy, oni pak na něj taky dali jako fatvu, jako vyhlásili, že ho může, může kdokoliv zabít. A tady se to přeložilo a oni řekli, že musí, jako vyprohlásili, že prostě ten, kdo jako tu knihu vydá, kdo jakýmkoliv způsobem k ní přispěje, že musí být zabitej, jo. V, v, v zájmu jaksi alá A já jsem je natáčel tenkrát na eh, jejich modlitbě na Pangráci a tam byli takový zdrženlivý jako když říkají, no a já jsem říkali, no, tak jak to je, no tak musíte ho zabít, toho člověka, jenom kvůli tomu, že něco napsal, nebo že něco přeložil, nebo že něco jako vydal, tak koho, jako a proč. A teď jsem je tlačil a byl takový vyhybavý. A večer jsem šel k autu a v Praze tady a v okus stálo auto se čtyřma chlapama. Ty vysedli, šli ke mně, klasický arabové. A teď to jsem si říkal, a co teď? Jako, jo? Tak, tak jsem jako se hrdě postavil, nebudu přece utíkat. Oni došli ke mně a říkali, dobrý večer, pane Klíma, my jsme vám měli jenom chtěli říct za urážku smrt a se otočili a šli do auta, nasedli a odjeli. Hmm. Za urážku Aláha. Jako. No jasně, no. To je jenom, abych věděl, teda, když tam byli baví, do médií, jako. Ale to byl nepříjemný. To byla nepříjemná chvilka. <laughs> A zároveň to možná znělo trochu jako výhruška, že jo? Ne, no, no. ne, já jsem jako hmm. to nevydal tu knížku, jak jsem si ji nezastával, no, pak jsem říkal, já vám chci dát slovo, tak vysvětlete tu vaši argumentaci. Možná, že máte pravdu, no, tak řekněte, no, ne, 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 ne. Čili, eh, čili to, to byla. A pak jsem ještě měl nějaký nepříjemný situace, ale jo, jeden chlap mě chtěl rozbít hlavu eh, lopatou. Já jsem vstoupil na jeho pozemek, byl to fakt hrozný hajzl v Ivančicích na Moravě a, a já jsem od něj potřeboval jeho vyjádření k případu, kvůli kterým ho stíhali a vyšetřovali a, a protože tam byl měl jako pozemek, takový jako dílnu, velký dvůr a barák a nebyl tam zvonek, tak jsme tam vlezli, že od kameramanech a ona on mě vyběhla jako a, a s a že mě rozbije hlavu a co mu lezu na pozemek. A já jsem se začal smát. A já jsem se začal smát, protože te, v tom týdnu předtím, jo, jsem ležel na koronace a měl jsem nějaký arytmy a myslel jsem, že umřu a strkali mi nějaký šlauchy takhle do srdce, jako skrz strepnu. A to jsem se vážil, že umřu, jo. A teď mi připadlo směšný, že ten nějaký blbec na dvorku by jako mě, mě, mě vyhrožuje lopatou, když já jsem byl předtím na Prahu smrti. Jo. A on se smějete? Mně to připadá srandovní, že by to je před kamerou lopatou. No a šel jsem. A, tak, a zase to jsou ty věci, které máte natočený. No. Když máte je natočený, no, tak se nebojíte, protože e Protože si říkáte, to bude dobrý záběr, to bude dobrý záběr, jo. Hmm. A takhle jsem přesedal, přestoup třeba na... <laughs> na stupátko takový velký Range Rover, když ten mafián takový ujížděl, to bylo někde v Jižní Čechá, nevím, kvůli čemu to bylo, nechtěl mluvit, stáhnul okinko, že jo, to na ně čekal, stáhnul okinko a když jsem mu položil tu otázku, jak zašel ujíždět, já jsem si naskočil na ten, to byl ten Range Rover s tím stupátkem. Jo, jo, jo. A teď jsem jel a teď jsem pořád s tím mikrofonem a kamera mě bral asi ze 30 metrů, pak tam půlka toho zvuku chyběla, samozřejmě. Ale to se nebojíte prostě no. Občas ty situace pak člověk vyhodnotí zpětně jinak, no. že by možná mělo být víc opatrnější, než no. to, když je tam ten adrenaline, ta chvilka. No. A ty jsi zmiňoval, že uh, ti legálně napíšli telefon. No. Tak... Legálně? No, policajti. no, jasně. Tak to si měl vložně jako pak potvrzený, že. Tě opravdu ne, to, ne to mě Ne, nepo... Ale, ale věděl jsem to zase od jiných policajtů, se kterými jsem ten byl za dobře. Hmm. Takže jsem věděl, že mě eh, mají No, Ale já jsem nikdy nic neskrýval, No tak proč? Jako, Informátory některý, jo, protože samozřejmě by mohli mít malé, jo. Ale jinak jsem vždycky říkal, i když, protože lidi jsou čím dál tím víc paranoidní. Každá babka, která mi dneska píše, že jí starosta ve vesnici dělá zlé. Ta vesnice má 50 čísel, tak mi píše, já se s váma musím sejít. Já vám to nemůžu ani psát do mailu, ani říct do telefonu, protože on mě určitě odposlouchává a kontroluje mi maily. Starosta tamhle někde z Olíckých hor třeba. Jo, <tějí> jako. Čili. Ti lidi mají pocit, že jsou strašně důležitý, teď tahle ta situace v nich ještě zvyšuje ten dojem, že jsou důležitý. To znamená, třetina národa si myslí, že opravdu při té vakcinaci vám píchnou sledovací čip do, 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 do žíly. Jo. A vím, že i naše taková jako rodinná kamarádka, s tím tím přišla a já jsem říkal, prosím tě, a to jako myslíš, že byla Gates se zajímá, že jdeš z domova do Lidlu a z Lidlu do práce? A a jsi se říkal, a máš telefon mobilní? On říkal, mám. A proč by ti teda píchal do žíly, když tě může sledovat Bill Gates daleko líp jako po mobilu? Čili všichni se dneska myslí, že jsou sledovaní. a uh, Tudíž, proč o tom mluvím, tudíž ta paranoia jako vlastně vede k tomu, že všem říkám, když to, hlejte, tak mi to řekněte, když stejně chcete, aby to bylo v televizi, tak mi to normálně řekněte do telefonu, že znám, odposlouchávaj, no tak to uslyšel, to pak stejně uvidí v té televizi, že jo. A <laughs> A, nej, a nejstrašnější zážitek? No ne, nejstrašnější stíl letě, nej, nejbizarnější mám, to jsem jel až k pumpě u devíti křížů do Brna. Nějaká paní se mi ozvala tenkrát už let, jako, že jí soused Estebák prostě pronásleduje, ničí, kazí život a že, že jí, že, se už, že už se z toho hotová. A mluvila docela jako uh, soudně, jo? tak jako vypadalo to, že je to dobrý. A teď jako zase nechtěla mi nic říkat o telefonu a tak. A já jsem tenkrát opravdu jel se do auta, a dali jsme si spicha u, u pumpy u devíti křížů. Jo. A jsem tam dojel, ona tam přijela autem, sedli jsme si a ona spustila a já u třetí věty jsem věděl, že prostě to je nesmysl. Že jo. Protože to bylo jako, že ji ten soused vozařuje skrz zeď zářením a chce ji zničit. A že ona si tu postel dala jinam a on přemístil ten zářič a chce ji zničit. A když jsem si říkal, no, proč, je, tak já tí, to teď začnu vyvracet, ona si bude myslet, že já jsem součástí toho spiknutí. <laughs> Když ji to nezačnu vyvracet, tak mi to bude tady vyprávět hodinu. A tak jsem říkal, počkejte, počkejte, počkejte. My jsme televize. Je to záření vidět? On říkal, no není. A jak teda máme natočit? A on říká, no jo, tak promiňte, tohle je auta voda. Čili to, to jsme teď měli jako pasáž o té paranoje všechno, která teď zavládla. Tohle jsou taky nepříjemné zážitky. A já jsem jeden takový viděl na YouTube, kde ty si měl no. nějaký konflikt s naštvaným kamionákem, jak se to jmenuje no. i Klíma versus naštvaný kamionák. No. A ty tam v tu chvíli nevíš, o jaký případ se jedná. Zjistil vůbec. jsi to zpětně. Ne, vůbec. Doteď nevíš, proč ten člověk já ani byl na te to Ani Nevím, proč byl na mě naštvaný. Hmm. Měl no, to obrovskou sledovanost. <laughs> a tenkrát navíc to byla česká. Mě natáčela mm -hmm. jako o Jonákovi, o Diskolendu, od devadesátka před Diskolendem a najednou přijel ten chlap, zastal tam s tím, tím obrovským autem a začal mi z toho kýnka nadávat. A já jsem si myslel, že si dělá srandu. Že a čau, ale jsi mě nepoznal, já jsem tvůj spolužák Gimplu, jo, ne, já nevím. <laughs> Tam on Ford, jako, a jsem pochopil, že asi to je, jako, tak jsem říkal, vody, vody, ne, on ne, že ještě ty to jako věří, a tak nakonec řekl větu, která, já jsem pochopil, že je úplně mimo, on říkal, a pozdravujte ty židy v české televizi. Hmm. Čili on si ještě navíc, Poplet novou, kterou vlastnil svého času Vladimír Železný a nějaký, nějaký další, bych řekl, jako židovský instituce z Ameriky, ještě s Českou, a to už měl úplně popletený. Jo. No, tak to bylo vidět, že on neměl žádné no. argumenty, že ho ne. vlastně nedával. já do dneška nevím, o co šlo. No. <laughs> on tam bohužel neřekl, jaký to byl případ. No, takže no to taky já jsem se zeptal, a co, o co jde, ne, ne, ne jenom nedával. <laughs> Já si myslím, že byl světej. No tak to by neměl říct. No. No, no, <laughs> tak no, ne. tak, to jsou některý lidi prostě takhle jako bláznění, že prostě nevím, nemá rád no. pořady, nemá tě no. rád, tak automaticky se potřeboval vylejstek. Uh, celkem dost se řeší ještě pořád kryčíř, teď nedávno se prodala konečně už ta jeho vila. No. A mě zajímá, jestli máš představu o tom, jakou aktuálně má vůbec jako kryčíř ještě moc z toho vězení, ve kterém je. Já si myslím, že nemá žádnou moc. Že těm tam, když přijdeš o peníze, no tak seš už jako v kriminále marný. Jako, hmm, a on přišel o všechny peníze. A on postupně přichází. Já si myslím, že mu tam posílají ty jeho nejbližší matka hlavně a, a, a ta jeho manželka, že mu tam posílají jako peníze. A, a, ale ty peníze i jim, jako si myslím, že jako docházejí postupně a ale, ale myslím si, že jsem už on teď chce jít sem což je známka toho, že tam už je mu ouzko, že jo Tady samozřejmě on doufá, že by zažaloval, že nebyl řádně odsouzený, že, že chce nový proces. Mezi tím by nějaký právníci mu by mohli, aby byl propuštěný na kauci na svobodu a on by se začal, začal zlobit. Proto ho tu nikdo nechce, nechtějí ho ani, ani lidi z podsvětí. Jako. No a hrozí reálně to, že by pak ještě mohl se jako zpátky dostat k té moci, kdyby chvíli byl třeba na té svobodě tady vyšetřovaný u nás. Já nevím. Já jestli, nevím jestli jako ale... ty všechny lidi, na který on no. byl napojený, jestli prostě už z toho nejsou buď venku nebo jsou už úplně někde jiné. Jo, Jo, ale hlavně on tu nikdo nechce, protože sam, samozřejmě eh, jsou lidi, kteří mu chce zabít, že jo, chce zabít eh, Jaroslava Starku, protože Tvrdí, že mu zabil otce a, a pak jsou, jsou jiní lidi, který, e, e, některý z nich mi třeba říkali, že jako jeho tady nikdy ne, neměli v tom podsvětí rádi, jako, jako myslím rádi v tom smyslu, že, že byli rádi, když vypad, protože on daleko dřív zacházel s násilím, jo? jako... E, to mě vyprávěli tyho spolupracovníci v té Jižní Africe, že, že on daleko, on šel do, do násilného konfliktu i ve chvíli, kdy byl v nevýhodné situaci. Jo? Oni šli nějaký, pakistánci něco ukradli nebo nezaplatili, tak oni tam šli vymáhat peníze. No a on mi vyprávěl, tenhle ten chlap, co tam s ním byl, jako, tak mi vyprávěl, no a on najednou začal střílet v pakistánských čtvrti. Měl jenom Bermudy, Větnamky a začne střílet jako do vzduchu, jo? Ale, ale i tak. A Čili uh, proto jako ho považovali za nevyspytatelného a tím pádem nebezpečného. Janek Kroupa měl na Českém rozhlase rozhovor s Davidem Berdychem po jeho propuštění. No. Lákalo by tě něco takového třeba s Krejčířem s ním udělat rozhovor po, po tom, co ho jako propustějí? Nebo si... s nějakým jiným odsouzeným? Já si myslím, že, jako, že tam už není žádný jako potenciál, co se dozvědět víc, protože... Eh on jaksi všechno vlastně řekl. Všechno řekl v těch předchozích rozhovorech, všechno řekl v těch rozhovorech v Jižní Africe, něco napsal navíc v knížce, kterou tenkrát vydal. A jestli mu někdo tenkrát v Černošicích pomohl s tím útěkem, tak to stejně, stejně neřekne. On tvrdí, že ne. Přitom tu knížku vydal v době, kdy už byl venku, to byl na Sejšolách tenkrát. A mohl tam klidně napráskat uh, už jako z pomsty i ty lidi, který mu pomohli utíct tenkrát při tom zátahu v té v Černošicích. On je přesto ne, nenapráskal. Čili já si myslím, že uh, to byl prostý šlendrián tenkrát, že utek v obyčejným šlendriánem, že tam bylo moc jednotek na stejném místě, nikdo vlastně nevelel, byl tam bordel, jo, a ten hoch, který ho šel doprovázet na záchod, byl prostě neskušený a, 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 a to. Čili já si myslím, že já si myslím, že mě jako nezajímá, mě, mě, mě nezajímá, ani jako člověk, ani jako zločinec už. Hmm. Ale to většina z nich, jako teď jsem slyšel mluvit o Berdycha v těch devadesátkách, co vyslyšela česká televize a to bylo zajímavé, tam byly třeba jako nové věci, protože uh, ty věci, jak on to prožívá, jo, ale Kryčíř nikdy neřekne, jak on něco prožívá, Kryčíř vždycky byl poza, vždycky byl, jako se nějak stavěl, že jo. Já jsem s ním měl jediný osobní kontakt tenkrát, když za mnou přišel a požádal mě, jestli bych nenatočil reportáž o tom, jak Starka zabil Unes a zabil jeho otce. Že jo. A já jsem mu tenkrát říkal, no, no tak jo, jako, jestli máte nějaký k tomu důkazy, tak nový, který nemá policii, který nezazněli, tak jsem s ním, no, a on mi tenkrát říkal, ne, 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 já žádný důkazy nevím, ale vím to. A jsem říkal, no ale s tím já těžko, tak jako mám to vás natočit a říct, já to vím, a říct za Starku a říct mu, tady pan Kričíř si myslí, že jste unesli nás zabili jeho tátry, tátu. A Starka mi řekla, vy k tomu máte nějaký důkazy, pane klima, A řekl, nemám. No, tak co se mnou, co za mnou vůbec chodíte? <laughs> Čili, on, ano, a ten, kdo tenkrát nes, tak jako nelibě, jako, že se ho jako odmít, jo. A e, pak mě, když pak to už byl pryč, jsem mluvil právě s těma jeho spolupracovníky z Jižní Afriky a oni říkali, no to jste měl štěstí, protože on hrozně nesnášel, když mu někdo odporuje, když někdo nesplní to, co on chce. Jo. No, takže to je kličí. A stala se někdy někdo, že za tebou někdo přišel a snažil se uh, tě jako svést nebo převést na tu druhou stranu, že nějaké úpadky nebo případně jako nějaké odstrašení výhrušky, že ty tý kauze se nevěnovat? To nám chodili korespondňáky, to ještě nebyly mobily v 90. letech, takový jako, jestli to necháš uříznem ti hlavu, ale člověk měl rozdělaných třeba pět reportáží na jednou a teď ten člověk se nepodepsal. Ten člověk. <rý> člověk ani nevěděl, který to je. <rý> takže, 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 tím pádem jsem nevěděl, kde který reportáži to je, ale Ono to je ještě jinak, jako ono to nikdy nekončí, jo? Protože já jsem třeba jako jednu z posledních reportáží pořadu na vlastní oči natáčel reportáž o lékárně na Praze 8 v Olešovicích v Tusarově ulici, kterou provozoval Rus s manželkou a ta lékárna vykazovala 6 tisíckrát větší prodej nurofenu, modafenu a všech těch látek, ze kterých se dělají drogy. A bylo jasný, že, to je, že v obrovskou vařírnu. Dokonce by ty eh, editologové říkali, to není jako vařírnička, to je továrna musí zásobovat. A Oni nám poslali kontrolu, ten ji vyhodil, dostal pokutu, zavřeli mu, sebrali licenci, tuším nějaký český lékárnici, kterou tam měl. A, no, a nás upozornili tenkrát obyvatelé z toho vnitrobloku, že už tam, že lékárna si se zavřená do toho dvora, že tam jezdí auta a rovnou berou po bednách tyhle, ty, eh, léky. A protože bylo léto, tak a nevysílali jsme, tak jsme nafotili, že jo, a nafotili jsme hromadu fotek aut z PZky lidi, jako ten jeden se takhle nahýbal s do auta, teď mu koukala pistole vzadu, zádu, že jo, že bylo jasný, že asi chřipku nemá. No a... E, I lidi s pistolí mají chřipku. Jo. <laughs> a já jsem to odnes tenkrát na protidrogovku, a říkal jsem, tak tady máte takový prostě dokumentů k této kauze, tak e, e, si to došetřete a já jenom bych rád, kdybyste, kdybych pak byl první, kdo to jako dostane, až to bude, až ty plete ven. No a začalo září, začali jsme vysílat, začal říjen, začali jsme, vysílali jsme dále já jsem volal naproti drogovka a oni mi říká, ah, víte, pane Klíma, my to ještě nemáme jako došetřený, že jo. A teď už uplynuli tři měsíce, už uplynuli čtyři měsíce. Teď mi šéfové říkají, co je toho reportáží o těch drogách, když to je dobrý, jako proč to, proč to neděláš. Tak jsem se hm, naštval. A šel jsem zatím Rusem s kamerou, skonfrontoval jsem ho s těma všema jako, e, našima informacema. On se samozřejmě bránil, že to všechno vyplývá z toho, že my Češi nemáme rádi Rusy a ksenofobie e, a, a jak vůbec vím, jak jsem se dodal k číslům, kolik on prodá jakých léků a podobně. Ale měl jsem jeho vyjádření, odvysílal jsem to a druhý den přišel dopis od jeho právníka, že tenhle pan M od nás chce asi 2 miliony za poškození dobré pověsti. My jsme jako, čili já jsem zase se naštval a šel jsem naproti drugovku a říkal jsem, tak já tady nasazu krk za vás a si tady ještě na nás na televizi vysoudí 2 miliony. Jo, a, oni si nějak pochlapili a asi do měsíce ho zatkli. To už jsem věděl, že jsem, já průšvihu venku, protože už mu poškodili dobrý jméno, oni a ne já. A v nějakém zkráceném řízení mu dali 6 let, jo. Dobrý. Střih. Asi před rokem nebo před dvěma jsem mi vozval, no jsem byl ještě na primě, před třema, jsem mi vozval po mailu chlap, že tenhle ten pan M že on s tím seděl ve vězení a že už pan M je na svobodě, on taky, a že mu pan M řekl, že když mě ublíží, že mu zaplatí, já nevím, 200 tisíc nebo já nevím kolik, ale on, že mě má rád <laughs> a nechce mi ublížit a že se chce se mnou setkat, že jo. A tady mezi Ústím a Prahou, jak je ten McDonald na půl cesty, No a teď jako já samozřejmě eh, jsem říkal, bez vám budeme mít reportáž, vezmu se na to bez skrytou kameru a teď ty moji kolegové říkají, neblázni, třeba se chce s tebou setkat právě proto, aby ti ublížil, třeba je to jako, jako past, že jo, tak jsem nakonec změknul a oznámil jsem to na policii, no a oni mi pak volali, jsem s ním mluvil asi po, po nějakých ně, několika nebo kdy. A v podstatě mi sdělili, že ano, že ten člověk opravdu, že pan M. Rus je opravdu venku, že tenhle ten člověk s ním opravdu seděl v kriminále, ale že nikdy nebyl odsouzený za násilí že vždycky byl odsouzený za malý zlodějny a takže oni spíš si říkali, spíš si mysleli, že ze mě chtěl vytáhnout peníze. Jako, hmm. když mi dáte e, 300, tak já vám něco udělám, no, <laughs> v tomhle tom duchu, jo. Takže, e, no a takže a od té doby byl klid, jo. Ale nikdy to nekončí, jako, protože vy natočíte o někom, toho někoho pak zavřou, už to ani nevíte, ten někdo si odsedí trest a pořád tom kriminále je přesvědčený, že vy jste stál za tím, že hmm. ho odsoudili a pak vyleze, no a najednou e, řidič kamionu <laughs> před diskolendem třeba si do dneška myslí, že jsem je při, přispěl k nějakému jeho zatčení, aniž bych to věděl. Jo. Možný to je, no, přesně, no. Jsou nějaký takovýhle lidi, kteří ještě jsou ve vězení a čekají, na propuštění, který by mohli sem stít? Já to nevím. Já to nevím. Ale vím, že když byli Bardychovci, když je postupně propouštěli, tak tak jako tam to bylo ostražitý, že jo. No. Ale, ale hmm, Ludvík Černý ten má do životí, že jo. a, a žádal teď o propuštění, ale Myslím si, že mu to nikdy nedá, no, kajínek je venku. <laughs> tak to je teď influencer to. <laughs> influencer, ano, velký, který chodí po premiérách. A... U toho Ludvíka Černého, tam by si měl nějakou obavu, nebo... Že by, že by se mohl zase něco ne, dopustit? Ne, tam jsem k jeho, k jeho, k jeho uh, začení nepřispěl. Že jo. To ne, ale jako celkově, no. že by se mohl jako, vrátit k trestní činnosti? Já si myslím, že ne, že nikdo z nich, který takhle dlouho sedí, se nevrátí. Jako, ne, ne, když jsou starý, jo, když jsou mladý, tak jsou pořád ještě divoký. A když už sedí 20-30 let a vylezou, je mu pět a pade, a nebo 60, tak už jako si nechce kazit jako znova život a, ta už ten adrenalin, ten testosteron něm není tak silný. Čili já znám hodně případů, kdy vylezli po deseti, po dvanácti letech a, a sekají dobrotu jako zvádět, třeba když vylezli. když ten člověk jako neumí nic jiného to celý ten život. Taká no, a rovna je tak chytrý, že si ty svobody umí vážit a no. našel si způsob, jak se živit. Možná měl ještě někde nějaký lidi mu dluži třeba z minulosti, to my nevíme, že jo, nějaký. A, no a je je v pohodě dneska. Jak on dlouho má tu podmínku? Jako aby... Sedm, let? Sedm let. A už ubylo několik let. Ne? Od no, no době, tak tři, čtyři no. roky by no. ubyly. Zažil jsi nějaký policejní případ, kde hrál roli detektor lži? Protože co jsem čet, tak policie používá poligraf k nějakému prověření důvěryhodnosti no. osob, ale nemůže to být brané jako nějaký důkaz v tom soudním případu. No. A <hým> dělali jsme a dokonce jsme žádali, aby nějaký, nějaký lidi šli na detektor lži, ale On, nikdy jsme nesehnali tenkrát, nevím, jestli tady dneska soukromý poligraf, jakože... Já se jsem na to před nějakou dobu koukal a člověk jo. si to může zaplatit. Jo. jo, a tenkrát byli všechny jako státní, jakože policejní. Takže k tomu nedošlo a policie řekla, že není důvod, takže to, ale... A co já, to bylo za případ? Ne, to to si nepamatuju, no. ale vím, znám člověka, který ho oklamal naprosto suverénně. To byl... Eh, Karel Kecher, jako, který byl poslaný do Spojených států v době komunismu jako agent KGB, jako by emigrant tam žil, ale byl ve skutečnosti navrbovaný KGB, nechal se zaměstnat u CIA, u T CIA udělal docela dobrou kariéru a pak ho odhalili američani a e, nakonec ho vyměnili za dezidenta Ščaranskýho na tom berlínském mostě, jak se, jak se vždycky vyměňovali ty špioni těch obou stran. On se vrátil sem a největší sranda byla, že najednou těsně v polistopadu jako On byl strašně aktivní jako revolucionář, jo? jako tady najednou byl na hradě u, u Václava Havla <laughs> v delegaci, To byl mezinárodní průsvěd, protože tady se o tom nemluvilo, ale venku samozřejmě ty emigranti věděli, kde je Karel Kecher. Jo? A, no a abych se vrátil zpětně k tomu. No a když on v té Americe, když nastupoval k CIA, tak volklamal uh, detektor lži. A já jsem říkal, a jak jste to udělal? A on říkal, to je strašně jednoduchý, musíte myslet na něco pozitivního. Já jsem myslel buď na alpskou louku, anebo na makový koláče. A říkal, úplně v pohodě. Hmm. Že prostě člověk sám sobě v hlavě musí jo. Vlastně říkat nějakou pravdu. No a tím pádem nemáte ten výkyv, útíl, že jako hmm. Jestli třeba je špion, jo? no tak vám myslí na falbskou luku a nic. – Ale tak to asi musel nějak trénovat, protože co As jsem já čet, tak, tak se dá taky obelstí, no. ale musí to člověk mít natrénovaný, že třeba no. to trénuje na tom detektoru, že zkouší si různě to a pak... Pak to, možná, že ho to, to učili v Rusku teda, ale on hodně dělal jogu a takovéhle věci, které jsou s decháním, s, s soustředěním se, meditací. A možná ta meditace je taky cesta. Jako, že vlastně vám to jede furt jako... V, v, že člověk vyklidněný Je vyklidněný no. Hmm. no. A tenkrát Marek Dalík tuším obvinil ze spoluúčasti na té vraždě mrázka pana Babiše. No. Na základě čeho tady to obvinění vzešlo? A no to tuším, ten... tuším, že i se tenkrát říkal, jestli on není ten, kdo má ty spisy, že jo, Babiš? A Byl to jeden z podezřelých už tenkrát, protože samozřejmě tam šlo o ten, o tu setuzu a o tyhle věci. A Babiš podnikal v tom samém oboru a hmm. tenkrát chtěl uh, privatizovat ten. Uh, uh, Ježíš Mariano, chemapol, že jo, nebo co? Chemapol. A čili jako jemu šlo o tu setuzu taky a, a o tu setu, ta setuze asi byla motivem taky, proč ho zabili. A tím pádem Babiš byl jeden, jeden jako z že si to objednal. Hmm. Už tenkrát to ještě zdaleka nebyl ani politik, ani no, jasně, jasně. premiér. No. no a převedně ten dalík nějaký jako další důkazy, nebo to jenom tak jako vykřikl? Ne, to jenom vykřikl. A hlavně, jako já si myslím, že ten archiv slavný, že vlastně už dneska je skoro bezcenný, že má archivální hodnotu, <laughs> protože ty lidi umřeli, některý, některý, ztratili úplně vliv, jako politice jsou z ní důchodci, na který on má, měl ty kompromitující materiály a v podstatě tak jako je to jedno, jo. No, takže jestli ho někdo má, čert Dneska už jsme tady probírali několik velkých podnikatelských men. Co to největší? Petr Kellner, slyšel jsi někdy nějaký, nebo nějaký případ, co si ty vyšetřoval ve spojení s jeho jménem? Nebo nikdy si na něj takového Ne, ale vím, že protože hned v 90. letech na začátku vznikl časopis Cocktail. Ten časopis vznikl v Ústí jako projekt spisovatele Pepi Formánka a to bylo jako úžasný projekt, vlastně ten vznikl National Geographic na koleně někde v ústí. Jo? A oni, oni se pohybovali v této tý společnosti těch lidí, těch těch těch, jako, um, ono to byl nějaký speciální termín, jako nehochtapleru, ale těch dravců takových. A tenkrát jako mě tam někdo říkal, že vlastně ten kelner, to, to bylo pro mě neznámý jméno, jako že, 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 přes ty kopírky a přes tyhle ty věci a že jde nahoru a, a že, že, je hodně, hodně dravej, hodně podnikavý, ale nikdy jsem neslyšel nic, co by zavdávalo jako důvod k tomu hmm. natáčet o něm nějakou kauzu jako kriminální. Jo? No, a, a že tam byly tenkrát v tom bustí jako různý lidi. Tohle bylo jenom prostě, že byl no, dravej podnikatel no, a že se mu jako dařilo. No. Hm. Možná tam byly nějaký černoty, nevím, ale jestli jo, tak stejně na začátku teda. Hm. No. Když se podíváš na práci investigativních novinářů teďka, vidíš no nějaký mladý jména, který by tady podle tebe dělali tu práci dobře, že by se o, je, o těch kauzách, na který upozorňujou, všude mluvilo a vlastně by si viděl tu nastupující generaci, která to převezme. Jo, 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 já si myslím, že je to je spousta mladých jmén. Já jsem s okolností v komisi v porotě ceny Karla Havlíčka Borovského, to je taková, bych řekl dneska, vedle ceny eh, Proutky hmm. nejprestižnější novinářská ta, že jo, cena, a tam teď v té širší nominaci, já vám nesmím říct, kdo to vyhraje, yes. ale v té širší nominaci, zvlášť u těch mladých lidí, kteří mají takzvaně křepelku, dostanou po 33 let, tak je spousta jako lidí, který jako já čtu na webech jo, třeba. A jsou, jsou opravdu jako dobrý a jsou opravdu jako... Uh, seriózní a přistupují jako k té novinářině vážně. Takže o to já, o to já nemám strach. Jeden, jeden z nich taky tu cenu dostane. A um, opravdu jako si myslím, že um, že ta, že ta, že ta, že ta novinářina dneska má jiný problém úplně, než bojovat, než bojovat s tím, že by byl nedostatek novinářů. Jo? Dneska bojuje prostě s hlukem, s mediálním hlukem. Který vzniká dezinformačníma webama, polodezinformačníma, informačníma. Nikdo neví, co je jako vlastně pravda, co si má vybrat, na co si má kliknout. A tak se uzavírá v těch svých bublinách, protože někdo mu pošle přes sociální sítě, tohle si musíš kouknout. A tím, že naklikne jednou nějaký úplně stupidní web, jo, tak už dostává ty zásilky, už, už, mu to chodí furt a uzavírá se do jednoho názoru a ty lidi už nepřesvědčíte o tom, že, že opravdu Bill Gates nemá zájem sledovat, jestli, jestli jde z domova do Lidlu a pak do práce. Jo? Už jsou tam, už jsou v tom zajetí, všichni jim to potvrzujou a všichni ostatní, kdo říká, že to není pravda, lžou. Čili to je problém dneska ženy, že ty informace Musíte propasírovat z krstu spletě dezinformací k tomu člověku. A to je hrozně těžký. Hlavně už nikdo nečte třeba nějaký dlouhý články, člověk musí buď to natočit na video, no. případně nějaký podcast. A už tam i uváděj. čtení toho článku trvá tři minuty, jo. Jo. aby náhodou se někdo nezačet. Jo? Hmm. <laughs> <laughs> Sledoval si, to byla zrovna ta komplikovanější kauza, která vyšla na seznamu případ toho práskače, toho Čecha nejhledanějšího, který byl i na seznamu Europolu. Myslím, Stanislav Seidl se jmenoval. On se pak přišel přihlásit sám v Senegalu, myslím, no, že to bylo, že, no, kde se přihlásil. No, Sledoval no, si to? No. Sledoval, ale tak jako normálně z médií nic víc, jako o tom nevím. No. Hmm. No, takže... Jenek Kroupa nám tady, když jsme ho tady měli na rozhovoru, no. říkal, že několikrát za svou kariéru dělal i to, že se třeba převlíkal v nějakých kostýmů, že dělal takový fingovaný schůzky a takhle. Myslím si, že na benzínový pumpě tenkrát nám říkal nějaký ten případ. Vždycky je to na benzínový pumpě. Vždycky je to na benzínový pumpě, <laughs> jasně. Tak dělal jsi něco takového i ty? Já jsem se převlíkal jenom, když jsem chtěl třeba zjistit, jak žijou žebráci, jo. A to jsem se převlíkal dvakrát. Jednou v roce 1994 hned, když začal na vlastní oči. A to mě nikdo neznal. A bylo to daleko jednodušší. Jo? Jako žebrák jsem tady, Karlův most, a my vyháněli ty, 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 ty mafie, těch žebráků. Je, je to pravda teda, že tam je ta mafie na tom Karlův mostě? tenkrát je, tam jo. byla a žebral jsem a natáčeli jsme. Nebyly malinký skrytý kamery, ještě jsme hmm. natáčeli proti lehlejch oken a podobně. A, a pak jsem... A to bylo tenkrát novátorský, protože to nikdo nedělal. Že? Tenkrát do revoluce byla tady česká televize a tam byla jedna mluvící hlava, střih, druhá mluvící hlava, nic se nedělo. Jo? Proto jsem vymyslel ten název, jako když jsem to zakládal s Radkem Bajgerem, měli potřešní jenom pořád, tak jsem říkal, no musíme lidem ukázat, aby na vlastní oči mohli vidět to, co nikdy hmm. na vlastní oči neuvidějí přes kestu naší kameru. těto to se se převlíkal tenkrát poprvé, to zbudil jako velký novinářský, jako veřejnost poprač, že novinář se převlíkne za žebráka, teď jako ty srandovní historky. A pak po druhý, před třema lety, v prázdninách jsem, eh, my jsme měli takovou jako a ještě na primě jako, jako pořad, jako, jako, v tom pořadu jsme měli takový jako reportáž, kde jsme vyvolávali různé nečekané situace a koukali jsme a sledovali jsme, jak se na ně lidi, jak na ně lidi reagují. Byl to spíš jako sociálně, sociální průzkum kdo převede slepce přes uh, příkop, že jo, třeba, hmm. když je tam výkop, jo, jako takovýhle. A byl no, jsem se převlík taky za žebráka, pak mě namaskovali a byl jsem k nepoznání, měl jsem ty igelitky špinavé a chodil jsem do různých prostředí a chodil jsem v pařížský, jak jsou ty Cartier, Breitlingy a tyhle ty všechny a tam jsem šel s těma igelitkama špinavé a hůlal jsem, aby mi nepoznali po hlase, jo. A oni mi tam nechali. Hmm jsem vešel, teď naše dvě kolegyně tam byly se skrytýma kamerama jako zákaznice si to, to, to. A oni opravdu jako mě nechali, teď pak jsem dělal na tom záznamu, jak to jako mrká na tu ochranku, a jako ty ochrankáři dělají, že nevědí. A teď jsem nakoukal na ty hodinky a teď přišla ta dívenka a říká, dobrý den, pane, můžu vám nějak pomoci, že já říkám, no a se to dívám, jako... A kolik to stojí? 850 tisíc. No to si budu ještě muset rozmyslet. Mm -hmm. tak. Jsem tam pak, že tam jednou, nám mě us, jako by usnul, jo. A zase oni mě nechali jako nikde ne, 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 Nevlítli na mě, nevyhodili mě, nevyvedli mě. Bylo jim to nepříjemné, to bylo vidět, ale chovali se velmi slušně. Až na Florence na nádraží mě vy, vyhodila v Okránka. Tam jsem si sednul vedle na zem, vedle laviček ze ke kezdi a začal jsem tam něco jíst nebo co a už přišel a už se mnou, už se mnou jako zacházel, tahal mě, protože já jsem to protahoval, myslím, jsem říkal, já jsem taky člověk, ne, nejčlověk, ty seš prase, já tu čekám na autobus, na ně zde čekáš, koukej mazad, jo, vykopal mě len z té tý, z tý, z tý, z tý haly, No a, ale i třeba na hlavním nádraží se ke mně chovali slušně policajti, co tam měli ty hlídky, takový ty protiteroristický, že v těch už v těch nabouchaných těch, jako, takže jsem se lehnul na lavičku a přišli a, říkali, co tady děláte? Já čekám na vlak. A na jaký? já jsem věděl, kam z toho nástupiště, odkud tě jezdí vlak do Břichovic, jo? Tak jsem říkal, tamhle jede to. A on říkal, No tak si sedni, ale a když budeš sedět, tak mě ji necháme tady bejt. Tak jsem si sedl a nechali mě bejt. Ale čili co jsem se převlíká, no. Jinak jsem svou identitu nikdy neměnil, protože uh, uh, jednak, sem, jednak, to mám propálený, uh, ten ksicht, ale, ale párkrát jsme takhle nachytali různý podvodníky. Vím, že naše holky nachytali chlapa, který chtěl prodávat sperma. A, Takže jsi používal nějak, figurant nějaký nebo No, to byla kolegyně, že Petra hmm. Majerová, jako novinářka, nebo, hmm. nebo u, u těch podvodů, když nabízejí něco podvodně, no tak tam někoho jako vyšlem, jako ne, většinou je to kolegyně, protože musí umět mluvit, jako hrát to trošku a tak. A to byl nějaký kšeftař, co prodával sperma? Svoje, jo, nebo... Svoje, ty, nebo no, a my jsme, my jsme měli dvě reportáže. Jedno jsme měli, když nabízejí ženský pronájem dělohy, jo, hmm. porodu dítěte. Tenkrát to bylo nový, dneska už to taky dělá někdo, to jsme dělali před deseti lety. A čili jednak jsme si dali inzerát, že pronajmeme dělohu, jako naše kolegyně, a jednak jsme odpovídali na inzeráty, kde někdo nabízí, jo. A ty byly zajímavější samozřejmě. Tam přišla baba Romka říkala, no tak já ti mám dítě za 200 tisíc. Na ruku. <laughs> jako v <vpát>, jako <laughs> jo. A nebo přišli prostě jiný a nabízeli, no a tady zase jsme dali inzerát, že hledá sperma jako otce a jakože bude vyjednávat s ním, aby neměl z toho žádný další otcovský následky, že on podepíše smlouvu a tak. A to, a to byly takový legrace, že jo, protože teď ta Petra říkala, no a jak to provedeme? A on říkal, no a no já vám to buď můžu přinést v nějaký zkumavce, a, ale to by asi třeba nefungovalo, že jo. No tak třeba tak fyzicky. <laughs> <laughs> ty, mě to by to My jsme ho samozřejmě rozrastrovali, jo, hmm. aby, neměl, aby se mu neposmíval lidi, protože ničeho nezákonného se nedopouštěl. Jo. Ale no a to jsou takový jako. Tam jsme tam se převlíkali. No. Uh, několikrát jsme tady zmínili použití skryté kamery. Tak kdy ty no. si myslíš, že je ta situace, kdy novinář má právo použít tu skrytou kameru? Určitě, když dokumentuje zločin, to znamená na drog podobně, tam to prostě, nebo diskutovatelný, úplatky, že jo, taky, protože to, jinak je všechno tak takzvaně, ale ve chvíli, kdy to máte natočený, že někdo bere úplatek, úředník nějaký na magistrátu za to, že vám odpustí pokutu, nebo já nevím, k, soudce, jo, tak samozřejmě v tu chvíli je skrytá kamera na místě, protože, a to je ten ta předpoklad, protože není jiný způsob, jak ten trestný čin mediálně dokázat. Jo? Od toho se to odvíjí. Samozřejmě blbá je ve chvílích, kdy zachycujete lidi, kteří nic neprovedli, jenom třeba byli svědci něčeho. A teď jako z toho můžou mít problémy. Tak tam samozřejmě musíte rastrovat nebo změnit hlas jo a hmm. podobně. a, a blbí je, když tu kameru používáte u věcí, které se týkají jako dětí. Jo. A tak jako... Prostě dokumentace trestního činu. ta kamera ve chvíli, kdy jiným způsobem to nemůžete prostě natočit. Hmm. A jde o dokumentaci trestního činu. Ten případ, o kterém se asi nejvíc diskutovalo, tak když byl Jiří Kubík za Sabinou slonkovou jeli no. za Andrejem Babišem no. mladším, tak tam si myslíš, že to bylo oprávněný? Oni se představili. Oni se naprosto jasně představili, že jsou novináři. A on s tím sám chtěl mluvit, čili on jako musel předpokládat, že jsou. Uh, ale o té kameře neřekli, to byla skryta. No, ale on pak sám s tím začal komunikovat. On chtěl, hmm. chtěl mluvit, jo, čili. A jak by jinak dokázali, uh, že. Uh, že tam žije, že ho policie nekontaktovala, že ho najdou novináři, že policie měla rok a půl nebo kolik na to, aby ho kontaktovala, nekontaktovala mm. ho. Čili oni nedokazovali jako jemu trestnou činnost. Oni dokazovali to, že, že policie se chová mm. a, nesprávně. A proč se chová nesprávně, no to, to všichni víme. V té době byl Babiš premiér. Že mm. Čili a, v tomhle případě. Absolutně, absolutně, jasně jsem pro použití hmm. všech kamery. To já chápu, vlastně, že nedokazoval nic jemu, ale právě na té kameře byl on a když s ním chtěl mluvit, tak jestli to nebylo trošku jako zbytečný, že vlastně, pokud byl teda ochotný mluvit, tak mohli přijít normálně s kamerou a... Asi by to působilo líp? Nebo nemuseli by Ale být. Těch oni, těch těch oni, oni nevěděli, že se bude chtít mluvit. No? Oni, nevěděli, oni nevěděli, jestli... nevěděli, jestli bude chtít mluvit, oni nevěděli, jestli tam vůbec bude. Že jo? Ale eh, tam, tam jde o to, že samozřejmě natočit můžete všechno. A pak musíte přemýšlet, co z toho pustíte. Mm -hmm. A jestli rastrovat, jestli nerastrovat, jestli modulovat hlas, jestli nemodulovat hlas. Často toho člověka zachytíte v několika polohách, protože on vám otevře dveře, stojí tam a říká něco a pak teprve vyjde ven a je vidět, takže můžete použít třeba ty záběry, kde on je ještě, ještě v, v tom, ve dveřích. Ale eh, co jsem chtěl říct, důležitý je představit se. Důležitý je, to je to samé do telefonu, že jo? nahráváme, telefonáty prostě. Když je někdo jako v podezření stresního činu a já chci jeho vyjádření, tak musím zavolat a musím říct, dobrý den, tady klíma, televize seznám, pořád ten a ten, já teď natáčím tohleto a tohleto a rád bych měl vaše vyjádření k této kauze, hmm. chcete se k tomu vyjádřit? A, a říkáš, teď, že je nahrávaný ten no, telefon. No a když se mě zeptá, nahra a vy to nahráváte, tak řeknu jo. A když se mě nezeptá, tak o tom nemluvím. Hmm. Ale už to, že jsem se představil, že jsem novinář, že mu jasně řeknu, co chci, a že chci vyjádření, tak ten dotyčný jako by měl předpokládat, že asi co si to tak dokumentuju. Takže novináře se vždycky ptát, nenatáčíte mě skrytou kamerou. No a... <laughs> A já řeknu, říknu, jak, jak, no, natáčíme. No, no. Tak tak to nechci jako nic mluvit, že jo. No. No. Ty se ve své kariéře věnoval docela stromům a my jsme natáčeli i v romských osadách na Slovensku. No. Máš nějakou představu o tom, co je za příčiny tím, že to vlastně tak podobný národy, ale zároveň ta politika to dohala na tom Slovensku do takové míry, že to už jsou tam prostě romské osady, které jsou úplně jako vlastně odstřižený od, od té společnosti a naopak u nás vlastně není snad žádná? Ty tam ale byly vždycky. To, to, to už je zděděnej hmm. si jako problém za Asperní republiky. Kdy to Slovensko bylo absolutně zanedbaná země, zemědělská, a připojil se k, Čech, čes, k Čechám, který byly absolutně průmyslová rozvinutá civilizovaná země. A proto chodili český úředníci jako policajti eh, vojáci všichni na slu, do služby na Slovensko, aby to tam jako takzvaně dali do pořádku. Už tehdy to Slovensko mělo problémy s Romama, bylo jich tam víc, byli byly zanedbanější než ty český a podobně. Přeneslo se to do komunismu. Já sám jsem v době komunismu vlastně přišel s tématem Romů, nikdo o tom nechtěl mluvit a tenkrát jsem se na nějaký stipendium ke slovenskému národnímu povstání a jezdil jsem za, na, za ty peníze na Slovensko do těch dědin, právě do těch zanedbaných eh, romských dědin. A tam jsem jako dokumentoval, jak oni žijou a nikdo to nechtěl samozřejmě tisknout, protože to hmm. nesedělo do, zase, do výkladní skříně, protože byly negramotný, velká kriminalita. když chtěl někdo modrou knížku a ne na vojnu, tak šel za tuberákem, dal mu 10 korun, tuberák mu naplival, napliv, do jídla, aby měl modrou knížku, aby dostal tuberu. Takhle se tam, takhle se tam žilo. Že jo? A už tenkrát No a to přelezlo do této do nové doby, která je ještě dravější, ještě nelítostnější, ještě více rozevřeli nůžky mezi těma, kteří se s tím životem neumějí poradit a mezi těma, kteří se s tím umějí poradit až moc. No a tím pádem se to vyhrotilo. No. A, a to řešení není, neexistuje. Hmm. jako. To, to, je to jeden z problémů, který se nikdy nevyřeší. Jo? Akorát, chvilku to jako spí, je to uklidněný, pak se to zase jako probudí, vyhrotí se to na základě nějaké úplně jednotlivosti, jako třeba byla smrt má v teplicích, jo? jako po zásobu policie, to je ten, co rozbíjí, tam ty auta, půl hodiny a pak přijde o policajti a on jim skolabuje. A, e, a pak to zase spí. Ale ten problém je tu furt a vždycky tu bude. No, uh, myslím si, že jsme probrali to hlavní. Uh, no. Ještě bychom se mohli povídat uh, určitě strašně dlouho. Možná to někdy zopakujeme, aby jsme třeba navázali tím, že nás stíží čas, tak se přesuneme do bonusové části. No. Uh, děkujeme, že jsi na nás ten čas udělal a vám samozřejmě děkujeme, že nás sledujete, podporujete a sledujete. Tak uh, pokud jste slyšet ještě krátký bonus, tak můžete na náš Patreon. Díky, ahoj. Ahoj jsou kauzy, které jsou jako mediálně tlačené. Hmm. To jsou většinou tyhle, ty, které souvisejí s VIP osobnostmi. A baví vás ještě stále novinařina? Jak byste porovnal vaše začátky se současností? Jako baví a nebaví. Jako jsem už unavený, jsem starý a ty příběhy se furt opakují. Lidi zase píšou, obrací se na nás, pláčou, chtějí pomoct že už se jich nikdo nezastane. Jeden příběh, který vyloženě mě jako dojme nebo, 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 naštve, takže prostě zuřím jako a donutím je to, abych ho zase točil. Existuje nějaká kauza nebo případ, kterým jste se cíleně vyhnul nebo je odmítl? jaká to je nebo proč? Máš to opřený tak, aby jsme to obhájili u soudu. A někdy jsme do toho šli i když jsme to opřený neměli, protože jsme si říkali, že to jako stojí za to, bylo to takové svinstvo, že to stálo za to, to zveřejnění mm -hmm. s tím rizikem. Vidíte, jak, jak ten organizovaný zločin je s tím podnikáním, ale tam je to daleko drsnější, že jo?